Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z Game Dev Tycoon. Nemá cenu se zdržovat, v menu pojďme dál. A já jsem sliboval, že bychom si udělali nějaký to pořádný RPGčko. Tak ještě se podívám prvé, ale co můžu všechno vyzkoumat. Tak už to máme nějaký nový náměty, témata, cílený publikum, casual game, game tutorials, tutoriály. Uděláme tutoriál a pak můžeme už udělat nějaký téma. Tak, trošku si něco vyzkoumáme, máme peníze, tak na to máme, že jo, můžeme si to dovolit. Lepší to vyzkoumat teď, než když tak v momentě, kdy na to mít nebudeme. Tak co pak máme za novinky? Nintendo představilo svou přenosnou konzoli, která se nazývá Game Link. Zvláštní, že se nenazývá třeba Game Girl. Multiplayer, blablabla. Konzole nás nezajímají. Tak v porovnání s ostatními konzolemi a s PCčkama je to slabší zařízení, ale vzhledem k tomu, že je za nižší cenu a že se s ním dá jít v podstatě kamkoliv, tak bude mít určitě hodně zákazníků. Uživatelů. Nebo prostě lidi, co si to koupí. A, takže následující měsíc bude na trhu. No tak šup. To je nám v celku jedno, i kdybych... Možná až se přestěhujeme třeba, jestli pokud se brzo nějak dostaneme do nějakého vývojářského studia, tak bychom se mohli pustit i do vývoje pro jiné platformy, nejen pro PC. Zatím ovšem chci zůstat věrný a počítačům. Tak, výzkum dokončen. Ano, you have just researched your first engine plan to be able to use this in game. You need to create a new engine which... A to si dělají srandu, takže si musím vytvořit nový engine, který bude obsahovat tuhle. Ach jo. Tak ještě by nalezneme nový tady tohle, tak co? Romantika, komedie, škola a Divoký západ. Tak nic, nebudeme vynalízat už nic. ani už nic stejně jiného nemůžu. Ne? Dobrý, takže... create custom engine. Zapojíme tutoriály. Bude stát 90 tisíc. Nebo že bych se na to teďka vykašlal, ještě to tam nedával. A pak v příštím... po příštím upgradeu, třeba tam bude něco novýho, že ho vynaleznu, tak to zapojím všechno do toho, abych každou chvilku nedělal nový engine. Jo, to je lepší nápad. Tak jo, topic. Dungeon. Žánr RPG. Platforma. No, konzole, PCčko až někde dole, takže takhle, PC. A bude se to jmenovat, už vím, jak se to bude jmenovat, protože stejně se jmenovala hra, když jsem to hrál předtím. Bude se jmenovat Kopka. Jsme nad Kopka, použijeme na to VIG 1.0 engine a dál. Ano, tu nejlepší grafiku, která je v současné době k sehnání. Takže 2D grafika. Tak, to musí být náš hit tohle. Engine nic moc. Gameplay dáme nahoru a story quest taky. Dáme to takhle trošku. Tak, tohle dáme takhle dolů. Jasně, budeme moc ukládat hry. To samozřejmě. Tak, šup. Rychle vynalezneme to všechno. Paráda, jde to nahoru. Level design. Bomba. Artificial intelligence. No, to by taky mohlo. A dialogy takhle. Že by? Jo, budíš. Tak. Šup, rychle. Víc potřebujeme vodíku. World design, perfektní
perfektní. Tohle takhle trošku snížíme. A je to paráda. No ano, skvělý, Gamelink vyšel. Dobrý, nezájem. Nás zajímá naše hra. Kopka. Ještě to odbagovat? Ať si na nás pak hráči nestěžují. A ještě chci design, jeden bodík do designu. Prosím. Ne bug, odbaguj to. Do designu bodík. Technologie skvělý, design, jeden, aspoň. Rekord, no není rekord, už jsme měli 19 přece. Technologie je starší, ano, moc jsem tam, vlastně nic jsem tam nepřidal, no. Odklikneme to, výborně. Vydat hru. Tak schválně. První recenze. Jestli tam nebude devítka. A Star Games nám dávali vždycky víc. Jo! A! Haha! 10! Ještě jedna. Devítka! Jo! Jo! Teď chci vidět ty prodeje. 10, 15, 20, 30. Na 10. místě jsme až. Cože? Druhý týden je skoro stejně dobrý jako první. Pane jo. 50, přes 50 tisíc kusů jen za 2 týdny. Tak, jak si povede dál. Třetí den, ty bláho, taky paráda. Jasně, no, časopisy a... tam si můžeme trošku to udělat reklamu našim hrám, dobrý. Máme marketing, research, dobrý. Čtvrtý týden, jak jsme na tom. Paráda, furt se to drží. Už jsme prodali přes 100 tisíc, 110 tisíc jednotek. Wow. Další historický moment. V životě very important games. Těch peněz, milion. news. Poslední hra společnosti very important games dostala, obdržela. Velmi pozitivní recenze. Informovaný hráč jí dal 10 s tím, že je to něco, co musíte mít. Uhuhu, paráda. A výborně, já jsme tam. Ta-da-da-da. Já bych si tady měl pořídit nějakou fanfáru. Já bych tady měl mít něco, počkat, vydržte chvilku, než to odkliknu. To jsem si měl připravit předem, ale to mě nenapadlo, takže, že by to bylo tady, ne, nedoháje, kde to je, Jo. Jenže ono to nefunguje. Jo, tak to byl takový malý potlesk. Ale... Jo. To je kolikátá vůbec naše hra? Čtvrtá, ne? Čtvrtá hra. A přesouváme se do... Přesouváme se z téhle zaprděné garáže, kde sice máme naši DeLorean, ale... To jsme se pozdali, že to je DeLorean, ne? Ale... Přesouváme se do pořádného kanclu. Tak jo, 150 tisíc to stojí. Tada! Máme nový kancl. To je paráda. To už je něco jiného. To už není malá garáž. Takže
Teďka už můžeme, a máme tady nápis dokonce, Very Important Games, píchačky tu jsou, můžeme dokonce najímat další zaměstnance, což je paráda, že už na všechno nebudeme sami. Tak jo, fill position, takže někoho najmeme. Ok, you have to complete staff management training before you can hire. Takže musím prvé si projít nějakým tréninkem. Tak jo, kde si projdu tréninkem? Staff management train. To je ono. Staff management. 25 tisíc do... Wow, takže jako trénink mi bude stát 25 tisíc dolarů, jo? To je krásný. Takže jo. Tak se trénuj, chlape. Nejlepší, jak to všechno trénuje u toho kompu. Jo, tyjo, kopka nám vydělává těžký prachy. Dotáhne... tenhle týden je silnej! A to už je to slabota. Už je slabý. Dotáhne to na 200 tisíc prodaných kusů? Asi ne. Ale nová konzole. Společnost Vena, tvůrce konzole Master 5, ohlásil Vena Gear, přenosnou konzoli, která bude soutěžit s Gamelingem od Ninventa. No jo. Jasně, nás to ještě nezajímá. A i když, že bychom se zaměřili ještě na, kromě PCček, že bychom se zaměřili na tyhle ty přenosné konzole, že bychom měli takový ty jakoby oddechový hry, ty casual games, třeba do budoucna. Je to možný? Proč ne? Tak jo, už jsem vytrénovaný, už jsem tak vytrénovaný, že můžu najmout nový lidi, to je paráda. Tak jo, fill position, ale prvé si vygeneruju, já nemůžu generovat zprávu kopky. to je tahle zpráva, no to je skvělý, ale já jsem ji ještě negeneroval. Nebo respektive, potom se má vygen... Jo, nebo že by až teďka. Pane jo, 183 124 jednotek. No kusů. A vydělalo nám 1,25 milionu. Paráda. Můžu to vygenerovat teďka? No, nemůžu prostě, prostě ne. Jo, tady generator. Já musím kliknout na sebe. Paráda. Super. Nový kancel a hned se v tam nevyznám, kde co je, že jo. 32 tisíc za měsíc. No, tak to musíme přijít ještě s nějakou pořádnou hrou další. Takže jo. Jo, takže zvuky nejsou zrovna nějak důležitý pro tuhle hru. Dobrý, tak fill position, tak koho najmeme? Tady máme budget, tady rozpočet. To si nemůžeme dovolit. Hele, můžeme si dovolit, tak dáme 30 táců dáme. A prefiltr, komplex algoritm, tak dáme komplexní algoritmy, game demo, showreel. Dáme game demo, jo, to si můžu vybrat jenom jedno, aha, tak komplex algoritmus, tak 30 tisíc jenom za to, že po někom jako pátrám, to, nemůžu, to si nemůžu dát do novin inzerát. Ok, takže jsme našli Cindy Miles, technology. 175, design 24. Je fakt, že nám ty hry trochu postrádaly vždycky tu technologii, že design jsme měli poměrně dobrý, ale ta technologie tam trochu padala. A pak tu máme Katie Santiago. A ta má taky dobré technologie, ale má i rovnaný tohle. A co má ta Cindy Miles? To má 175, ale má 168, to je takový rozdíl. 6, 14, jo, to je stejný. Takže rychlost má 230, ale má 227, to je tak akorát. Výzkum 199 a tahle má 134 jenom. Ale zase stojí jenom 8 tisíc měsíčně, to stojí 9 tisíc, takže není takový rozdíl. Tak vezmeme Cindy Miles, když se mi víc líbí jméno Katie Santiago. Tak jo. Máme nový výzkum, Medium Games, až už to znamená cokoliv. Tady máme Cindy. Nazdar Cindy, jak to jde? Můžu vyhodit, vytrénovat. Tak jo, můžeme...
Já chci ale něco vyzkoumat. Jasně, Venagir vydali... Ona musí zkoumat, aha. Tak jo, tak ona bude zkoumat. Ona bude zkoumat, a co bude zkoumat? Bude zkoumat... monozvuk, pak mi zbyde ještě 20 na casual games. Že by... Mám něco nového v topiku? Nemám. Tak dáme monozvuk. A pak bych mohl udělat, nebo bych mohl udělat target audience. Dáme monozvuk, pro začátek aspoň. A co tady tenhle Jouda můj, ten může vynalíst třeba to casual games, budíš. Tak jo, všichni to vynalezte. A že bych si najmul ještě někoho, aby jsme byli tři. Jo, jasně, no, tak já jich nechci najmout zase tolik, jenom aby jsme měli... Showreel. Aspoň by nám mohl pomoct s něčím jiným než programováním. Jo, to je ten design, jo, jasně. Gail Robinson. A to může být ženská, nebo chlap. A nebo Brady Joseph, to bude chlap, to je jasný. 16 000 měsíčně, 21 000 měsíčně. Šuo. Level 2, level 2. Jo, dáme si Bradyho. A, achievement. Máme muže a ženu. Jako zaměstnance. Diversity. No, super. Tak jo. Ale nejsme tady jen tak pro srandu a pro to, abychom se plácali po zádech. Jsme tu, abychom vyvíjeli hry. A... Jo, za 2 měsíce půjde G64 z trhu, co nás vůbec, ale vůbec nemrzí. Takže, máme peníze a vytvoříme VIG 2.0. Přidáme Story Quest, přidáme Game Tutorial a přidáme Monosound. V za 150 000. Create Engine. Tak, to by je mělo tak nějak, jak se tomu říká, zaměstnat. A máme tady zase kontrakt nějaký, nebo zase, no, ještě jsme žádný kontrakt neměli, ale nabízí se nám možnost. A jasně, no tak já nevím na ty kontrakty, jestli na ně jít nebo ne. Zatím se mi do toho moc nechce. Zatím chci vyvíjet svoje hry. No, tvůrce Govodor G64 vyhlásil ten. Ježišmarja, jak se tomu říká. No prostě už nemá prachy. Jasně, furt to samý dokola. Nedokázali konkurovat. Tak. Máme nový engine. Ale ještě ho asi nepoužijeme. nevím. Že bychom si dali novou hru. Že bychom si dali pokračování smrtící rychlosti. Jmenovalo se to smrtící rychlost, ne? Game History. Zeus Dex. Smrtelná rychlost. Takže si dáme pokračování smrtelné rychlosti. To jsme v prvním roce, no, tak po 4 letech skoro už. To už je na čase udělat pokračování. To už jsme jak s Half-Lifem, tyjo. A i když to je 10 let vždycky. Takže smrtelná rychlost 2. OK. Jasně, už nechceme ani Govodor vidět, to je jedno. Takže smrtelná rychlost
Racing. Simulace. A dáme si, jo, vidíte to, na to jsem vlastně taky myslím, že jo, ty Casual Games jsem na to dělal, na to test. Ale spíš si asi koupím práva na Gamelinga nebo na Venagir, nevím, uvidíme. A uděláme to zatím ve VIG 1.0. Přesmrtelnou rychlost jsem, to jsem nedělal ještě v tom svém engineu. Takže to je jedno. Tak, tuhle grafiku a začneme vyvíjet. Třeba engine doplnej, story je zbytečný a gameplay, ta je taky důležitá, takhle, tak, dobrý. Wow, takže dialogy ani ne. A jo, takhle bych to nechal. Level design si myslím, že je důležitý jako pro závodní hry, ne? Tak jako mít pěkný design levelu. Šup. No, grafika, jasně. Zvuky, já myslím, že zvuky jsou důležitý, ne? V závodní hře, nebo aspoň vždycky jsem měl rád, když to znělo dobře ty auta. Máme takhle, hlavně ta grafika. Tak šup, jdeme nahoru. Technologie, od čeho tě platím, Cindy? Odbagujte to ještě pro boha. Nevydáme zabagovanou hru. No výborně, ještě design, no výborně, Brady, ty to teda táhneš. 20 design, wow, pane jo. To je rekord. Super. Tak. No, výborně. A už přicházejí nové recenze, tak jsem zvědav. Jo, přišli jsme o prachy docela dost. To byl ten engine novej, no. A vývoj další hry. Ho, sedmičky. To není špatný. 9. Uhuhu. Game Hero. 8. Paráda. Tak dobrá hra, dobrá hra. To se nám povedlo, tak by to mohlo mít i slušný prodej. Au, co to je? Dešifrovat? Which might be interested if you interested in transfers. To je zajímavé. Zaplatíme 28 tisíc a dostaneme nějakou nějakou vypůjčenou v úvozovkách informaci z výzkumu. Proč ne? Rytm. Máme jako rytmus. Jsme vyvinuli. Za to jsem zaplatil 28 tisíc. OK, aha, tak jo. A prodej jde docela dobře nahoru. No, ale v dalších týdnech už se to zase tak úžasně neprodává. Ale jo, ještě se dobře drží. A čtvrtý týden už je na prd. Tak jo. Čtvrtý týden už je na prd. Trošku nám to vydělalo, než bychom se dostali zpátky na naši úžasnou částku, kterou jsme měli, ale tak budíš. Vygenerujeme zprávu. Zase 7,75. Tak, zpráva je hotová. No jasně, dialogy nejsou třeba v téhle hře. Podíváme se na výzkum. Výzkum. Co můžeme vyzkoumat? Můžeme vyzkoumat... Project Management. Medium hry. Za 150 tisíc. Já ti nevím, já ještě nevím. Uděláme... Wild West vyzkoumáme, to je 10 a vyzkoumáme target, jo, prvé teda Wild West, ok, ne, uděláme to jinak, já budu zkoumat target audience a ona bude zkoumat Wild West, tak, takže smrtelná rychlost 2
Jak to, že tam jenom je... Že jsem tam zapomněl napsat dvojku. Ty vole, já jsem bůh. takže se prodalo 47 tisíc, no dobrý. Já, že já tam zapomněl tu dvojku. No jasně, samozřejmě jsem tam zapomněl dvojku. Takže jsem vydal dvakrát smrtelnou rychlost. Ale jak dobře, tak to byl nějaký reboot, remake, řekněme. remakeovali jsme naši vlastní hru. Po 4 letech. To zní logicky. To přece teďka dělá každý. No, ale když tak se tak už koukám na hodinky, tak je poměrně čas ukončit video. Takže já vám děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali historické okamžiky v životě Very Important Games. My jsme se přesunuli do nového kanclu, najeli jsme nové programátory, vyvíjíme hry, měli jsme úspěšný megahit v podobě Kopky. A v příštím díle bychom si mohli vyvinout nějaké další hry. Možná bychom, jestli budeme úspěšní s jinými hrami, mohli bychom si zakoupit licence i pro jiné platformy, tady si pořídit nějakou konzoli a vyvíjet hry pro ně, tedy pro ty konzole, a mohli bychom si vyvinout nějaké takové ty oddychové hry casual games, které bychom na ty konzole vyvíjeli. Každopádně pro tento díl to bude všechno. Já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme jak jinak než příště. Tak čau.